část. Ducha se šíří. Jo, tak dobré. Hele, co kdybychom se udělali malý výlet? Super, hustě. No, tak dobře. Vážně, a kam to bude? Kam to bude? Já souhlasím. Au, Super. packa, boucha si mě do packy. Promiň. Jo, klidně. Tak kdo půjde napřed? Napřed to znamená co? Jako kdo půjde dopředu. Tak třeba já. Aby tě ještě nepotkal zlý vlkodlak. Tak to bylo. Tak jako, ale jo, trochu bylo. Ahoj, kamarádi. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, Jamesy. Ahoj, Liro. Ne, počkej. Takže, kdo si chce? Něco mám pro tebe, Lukáši. Chceš vidět, jak se lidi proměňují v duchy, nebo počívat? Jo, chci. Ale nechci. Takže Já to chci taky vědět. já budu asi si lehnout. Ahoj, sestřičko. Jsme se neviděli. Je, ahoj. Tak co, jak se ti daří? Jo, docela dobře. A Nejsem ráda. aha, bude slantat a ona jakože není. Prosím vás, můžete jít? Nechci tady. Ale jistě. Děkuju, můžeš prosím jít pryč? Co? Můžeš jít prosím tě na stranu? Jo. Tobě se líbí Alice. Ne, vůbec nelíbí. Ne, Jak ti to vůbec mohlo nelíbí. napadnout? Jak si můžeš myslet, že se mi líbí Alice, když Viděla je to jsem pravda, je. ale ne. A přiznal jsem se, když je to pravda. Počkej, já to řekl nahlas. Ach jo. A když ona je tak pěkná. No vidíš? Takže Ale je to duch. co kdyby se... Proč chtěla do nebe? Počkej, ale mohla se vrátit. Může se vrátit a já znám na to kouzlo. Ty umíš kouzlet? Ne, ale moje kamarádka, ano, a bydlí tady vedle, hned vedle nich. A ona řekla, zaveď mě za ní. Co? Zaveď mě za ní, ona řekla. Zaveď mě za ní. Dobře, to bude ona. Magie stoupá, magie se vleče. Už běžím. Návštěvníky, ahoj, ahoj. My potřebujeme to kouzlo na to oživování lidí. Jistě. Abych mohl mít dávšenu pro sebe. Dobře, co s ním je, ale nic má radost. To kouzlo je 12 přísad máku, 30 kilo mouky a 40 to taky mám. dračích ok. A to taky mám. A on se zahrozí, že to nemá. Co? To nemám. Já to mám. Dej mi to všechno. Díky. Pomůžeš mi s tím? Díky. Ne, my jsme mu dali kousek. A Ves, můžeš prosím dolů? Jistě. Prosím. Dobře. Musíš tady to sníst. Dobře. Svězný člověk. Co se to děje? Já neprolítávám věcma. Ves. Lásko mám. O co tu jde? Vysvětlím ti to. Můžeš na moment? Děkuji. On tě chce. To chápu, ale on tě prostě chce a Ona mě nechce. chce, abys byla člověkem. Cože? A uděláme potom uděláme druhou část. Tady to je takový moment s překvapením. Takže se s vámi loučíme a čau. Čau.